zleva doprava v bílých dresech. No a domácí v brance budou mít Berišu, v poli potom Konko, Caldara, Massiello, Andrea Conti, Gagliardini, Freuler, Dramé, Jasmin Kurtič, Andrea Petagna. Tak nakonec rozehrávka, no a Alejandro Gomez jen Švýcara ve službách Atalanty Bergamo. Podívejte se, no a kdyby ten balón. Obránci samozřejmě nechybí a teď na hranici pokutového území, tak aby naběhli do vápna a zakončovali hlavou, jak se děje právě. Chyba ve středu hřiště a je tu šance znovu na rychlý break. Alejandro Gomez to teď měl na... Podívejme se na to ještě jednou. Možná, že Alejandro Gomez nečekal, že ten balón projde až k němu. Ale prošel. Alejandro Gomez znovu a tentokrát to byl signál, ještě centr. Spinazzola přináší balon na druhou stranu. Jasmin Kurtič vypálil. Alejandro Gomez v dalším náběhu a do dobrého prostoru. Alejandro Gomez už je ve vápně. Ještě je tam možnost na střelu a fantastický zákrok hostujícího. Matija Perin se tam dokázal fantasticky přesunout. Tak se na to podívejme ještě jednou. Neuvěřitelně. Tam teď vytáhl tu střelu, kterou vyslal Freuler. Lazovič. Další balón, který směřoval. Který naskakuje dnes do svého 7. zápasu v letošní sezóně italské Serie A. Chybí v rozehrávce a pozor, to je Jasmin Kurtič, který dává první gol tohoto zápasu. Prověřil střelu a teď ho dokázali překonat. V žádném případě to být offside. Jasmin Kurtič dává svůj druhý gol v letošní sezóně italské nejvyšší soutěže. Dokázal ten balon trefit pod padajícím gol pro domácí celek. No a střela nůžkami, ale přímo do prostřed brány, kde byl připravený. Tady ještě jednou ta střela nůžkami. Znovu balon za obranu. Petagna, Kurtič a dává druhý gol. Jasmin Kurtič zatím největším. Rin byl krátký na tuhle střelu, ale opět dobrý náběh. To byl Petagna, který si tam pohybem řekl o balón. Skvěle přihrál přesně do nohy Jasminu Kurtičovi. Ten mohl střílet z první. No a Matija psal. Na míč si sáhl, ale nedokázalo vytěsnit. Vypadalo to na faul. Freuler nebyl atakovaný a nedovoleným způsobem. A co teď do vás dosprintovat Alejandra Gomeze? A pozor, fantastický Matija Perin. A Matija Perin dnes vytáhl další vynikající zákrok. Přestože v prvním poločase Matija Perin inkasoval dva góly, tak... Velozu, tohle byla krásná přihrávka a není to gol. Offside to nebyl, bylo to přesně načasované, ale to... Takže Nininkovič a jeho center do pokutového území a Berisha fantasticky a pak tam snad ještě. A bude ta chvilka na to podívat se, kdože zakončoval. No tak se dejte na brankové čáře. Byl ten balonný neuvěřitelný, tak to byl dokonce sám Berisha, který ten balon pak ještě vykopl. Fantastický reflex, ten balon se odrazil od ty. Berisha ho odkopl, vleže ven. Nikola Nininkovič a jeho střela jenom do zdi. Ještě opakovaná rána, která mí teřinami
na hřiště. Si na to nakonec hned v posledních zápasech daří a samozřejmě lidé a chodí. Pozor teď na Alejandro Gomez, který dává třetí gol. Alejandro Gomez se trefuje po druhé v letošku. Většina útoků šla přes něj. Teď si Alejandro Gomez takhle dobře navalo na střed a zakončil naprosto přesnou střelou. Matia Pereira byl bez šancí.